Ve Víně najdeš pravdu, v maratonu sám sebe. Takové je moto běžeckého závodu, který letos už po páté odstartoval ve Velkých Bílovicích. Vinařský maraton poslední říjnovou sobotu nabídl jedinečný zážitek v podobě běžeckých tras, které sportovce zavedli do podzimně zbarvených vinic a navíc dal účastníkům příležitost pomoct dobré věci. Musím říct, že já jsem z této myšlenky od začátku úplně nadšená, když paní Karolína Jeníková ze spolku Báječné ženy v běhu došla s touto myšlenkou, že to bude nás organizovat, tak jsem zdaleka starostka nebyla, ale přesto jsem nevynechala žádný ročník, přestože se rozhodně mezi žádné běžce nepovažuji. A je to pro mě trošičku i trápení ten běh, ale moc se mi líbí ta myšlenka, strašně jsem nadšená z toho, jak se to tady líbí lidem, když běží mezi těmi vinohrady, které jsou tak krásně zbarveny. Takže já jsem hrozně ráda, že jsou tak aktivní a ještě jich to nezlomilo a pořád to chtějí organizovat. Běží se vlastně hlavně mezi vinicema, dneska bude všechno krásně barevný, včera jsem to zkoušela, a běží se z Velkých Bílovic do Čejkovic s tím, že se kousek teda běží po hlavní ulici, ale pak se zase zabíhá sice nejdřív mezi pole a pak už teda, že už jsou vidět vinice. Z Čejkovic se běží opravdu mezi vinicema přes kopečky do Vrbice, nebo na Vrbicu, jak se říká tady, jak jsem byla poučena. Na Vrbici se běží ke kostelu a k mohyle míru, zbíhá se zase dolů přes celou obec a zase se běží mezi vlastně vinicema na Hradištěk, nebo maratonci běží na Hradištěk, půlmaratonci ho jenom uvidějí a zase zpátky sem do Velkých Bílovic. Účastníci závodu si mohli vybrat mezi půlmaratonem a maratonem, který se běžel na dvou 21-kilometrových okruzích. Součástí byl také rodinný charitativní běh s názvem Vinařská míle. Je to vlastně hlavně pro ty, kteří si chtějí užít atmosféru, pro děti, pro celé rodiny. Vlastně poběžejí nám i nevidomí běžci, taková prostě nadstavba celého toho závodu. S tím, že výtěžek z téhle akce plus teda z tomboli bude věnovaný tady místnímu chlapečkovi Honzíkovi, který má takový neúplně lehký prostě životní úděly, takže prostě jemu to věnujeme zkrátka. Kdo všechno se na akci podílí? No tak zejména ten spolek Báječné ženy v běhu, za což jim patří velké poděkování. Aktivně se zapojují i členové tělovýchovné jednoty Sokol ve Velkých Bílovicích, za což jim taky patří veliký dík. No a město zajišťuje nebo pomáhá s takovou tou technickou částí. Jediný, čím je to omezený, je počet, protože zase tomu chceme zachovat takovej trošku jako komorní ráz, že nechceme, aby to běhali 3000 běžců. A tady máme teda zatím nastavený limit na 800 běžců. Kdo si netroufne na celou trasu dlouhou, ať už půlmaraton nebo maraton, tak si může s kamarádama maximálně s 8 lidma oběhnout štafetu, že si rozdělej libovolně dlouhý úseky, jak se budou střídat. Takže i vlastně ne každý, kdo uběhne dlouhou vzdálenost, to může běžet, třeba i ten, kdo uběhne 3 kilometry, se může zúčastnit, nebo 2, nebo 1, nebo 100 metrů. A to je všechno, jinak může vlastně běžet dokoliv. K uspořádání tohoto závodu pořadatele inspirovala francouzská oslava vína a běhu Marathon de Beaujolais. Jak tento nápad zaujal samotné běžce? Zhodnotil bych ho velmi kladně a vybral jsem si ho, protože je to prostě tak akorát, no prostě na ty kilometry, který zvládnu. A jak se vám dneska běželo? Jo, jsou úplně skvěle. Běhávala jsem jako mladá docela dost, i když ne žádný závody, ale takový i železního muže jsem jednou běžela a plavala a tak. Takže tak střídavě, potom s manželem jsem běhala trošku, ale tak do 5 kilometrů, já víc neuběhnu. A ještě bych nechtěla opomenout, zmínit, že jsem moc ráda, že přijali pozvání i běžci z naše přátelské obce Šenkvice. Aktivně se účastní, a takže já tady vítám i starostu města Šenkvice, magistra Petra Fice, protože naše spolupráce teď v listopadu bude mít 11 let, takže jsem moc ráda, že přijel mezi nás a podpořil tuto akci.
My sme veľmi radi, že sme dostali toto pozvanie a prišli sme sa aktívne zúčastniť tohto krásneho podujatia, čiže zúčastníme sa samotného behu a verím, že všetko toto prinesie vzájomnú podporu a ďalšie pokračovanie týchto výborných vzťahov medzi našimi obcami, ktoré už trvá krásnych 11 rokov. Takže ešte raz ďakujeme pozvaniu a prajem tomuto podujatiu veľa úspechov a také popularity, ako zažíva.